to taková věc, která rozhodně v té tradici za seznámení stojí. Je to jako jedna z podle mě nejzajímavější filozofií 20. století. Takže my jsme na stránce 87 té Kasperovy knížky, druhý oddíl. Minule jsme mluvili o té kmenové větě Bible a teď teda děláme překlad Exodu 3.14. Pavel ještě není nastartovaný, takže já počkám. Tak. Když se tento zlom, tedy zlom obou časů a pronikání obou časů, lze zakusit v události zasažené, zasažení zjevením, vedle níž bychom u Levina se mohli postavit zasažení předvolání do odpovědnosti. Jo? Tedy to je ta základní myšlenka, že vyvolení má povahu zápasu a je třeba se v něm osvědčit. A je to vlastně tak, že to vyvolení je boží, ale vlastně setkání s druhým je také jako varianta tohohle vyvolení, protože ten druhý zastupuje za Hospodina. To znamená, v tom setkání s druhým jsem vyvolen k tomu, aby mi ten druhý mohl přikázat. A proto mi přikazuje, nezabiješ a nenecháš mě ve smrti samotného. Tedy, když se tento zlom v nároku zjevení bere vážně, vede to později i k překladu Božího jména slovem on. Rosenzweigovu teoretickou snahu o překlad Božího jména můžeme sledovat především v jeho poznámkovém sešitě překladu knihy Exodus, datovaném do podzima 1925. Originál tohohle poznámkového sešitu je v archivu Martina Bubra Hebrejské univerzity v Jeruzalémě. Ten originál je fakticky nedostupný a pokud je mi známo, tak kromě Kaspra ho nikdo nečet. Tyto úvahy se později dostaly do dopisu Goldnerovi z 23.6.1927 a do článku Der Ewige Mendelssohn und der Gottesname, který Rosenzweig napsal pár měsíců před svou smrtí v roce 1929. To už nemluvil, neviděl a jo, jako byl jako úplně chudák. Jo? Takže archivu tady v té knižce Kasper děkuje za to, že mu umožnili ten poznámkový sešit si prostudovat. Tak, tam jsou tedy poznámky v tom sešitě k Bubrovu hrubýmu překladu starého zákona. Bubr vlastně tu mechanickou práci překladatelskou udělal z větší části sám, protože Rosenzweig už na tom nebyl zdravotně tak dobře, aby mohl tuhle tu technickou práci dělat. Ale přehlížel ten Bubrův překlad a dělal ta rozhodující usnesení, které bylo potřeba udělat. Bubr navrhl k Exodu 3.14, že chtěl převzít Lutherův překlad Budu ten, který budu. Ten překlad není špatný, protože on ukazuje, že Bůh je budoucí. Jo? Zatímco ten častěji používaný překlad Jsem, který jsem, ten ukazuje k něčemu jinému. Ale Rosenzweig to smetl ze stolu a s ním i ho on řeckého překladu lapidární poznámkou s bytím, to, co je, jo, ho on. S bytím to nejde. Bůh nemůže být přeložen s pomocí slovesa býti. To je v němčině beznadějně platonizované, to sloveso býti. Jo? Tady ten překlad je nešikovný, jo? S bytím to nejde. Se slovesem býti bych tady přeložil, jo? To nejde. Jo? Ten překlad, to sloveso býti je v němčině beznadějně platonizované, ale i ve všech postplatonských jazycích středověkou hebrejštinu nevýjímaje.
přece nebudeme pokračovat v ohavnostech Septuaginty, napsal Rosenzweig. Septuaginta. To je překlad starého zákona do řečtiny, který provedlo podle legendy 70 překladatelů, aby to šlo rychle. A ten překlad Septuaginty je komplexnější než hebrejský kánon. Komplexnější o to, že zahrnuje vlastně skoro všechny apokryfy, dokonce i některé apokryfy, které nejsou v tom seznamu starozákonních apokryfů. Víme všichni, co je apokryf. To byl první překlad starého zákona do řečtiny. Do řečtiny. A to bylo ještě předtím někdy starý zákon přeložen do jiného jazyka? Myslím, že ne. Určitě ne. Jo? Není důvod, tak on se do aramejštiny překládat nemusí. Jo? Jako, to je v zásadě tak, jako tam byla bariéra, jako asi by to nevadilo, ale to je hodně podobný jazyk. Jo? A Septuaginta tedy obsahuje navíc ty apokryfy. Ptal jsem se, jestli víme všichni, co to znamená apokryf. Apokryf je text, který není přijat do určitého kánonu, i když tím tématem souvisí. To znamená, pro ctitele příslušného kánonu, tedy pro určité náboženství, apokryfní text nemá povahu posvátného textu, ale komentáře. No, tedy, jo, a proto Rosenzweig píše, přece nebudeme pokračovat v ohavnostech Septuaginty. Nebo Septuaginta tím, že překládá starý zákon se semického jazyka do řečtiny, tak zdůrazňuje sloveso býti, které v řečtině je má jiný smysl, ty tři dimenze toho slova, který v arabštině nejsou. Podobně jako v arabštině. Podobně jako v arabštině nejsou ani v hebrejštině. Filologický důvod uvedl už v sešitu poznámek ke Genesis 7.6. Hajách přece není zarytost našeho bytí, nýbrž náhlost nějakého vzestupu. To sloveso hajách, kmen, je, od toho je to ehje, jo, které tam to výrazuje. V pozdějším dopise Martinu Goldnerovi, na který jsme odkazovali, stojí. Neboť hebrejské hajách není jako indoevropské bytí svou podstatou spona. To si prosím pamatujte. Jo? Spona, sponové sloveso, v češtině je to taky. No to je, alík je, pes, umožňuje něčemu, aby mělo podíl, řecky bychom řekli účast na něčem, co je vyššího druhu, než je ta jednotlivina. Jo? Tedy jo, v hebrejštině hajach není svou podstatou spona, není to statické slovo, sloveso, nýbrž slovo pro vznikání, nastávání, dění. Tady Rosenzweig zastává tu myšlenku kacířskou, ale mnozí němečtí filozofové ji zastávají také. Neboť Rosenzweig je jako hebrej jazykem, že? I Němec. V němčině je toto důležitý sloveso werden, jo? Nikdo to neumí německy. Jo? To je škoda, no? To je jako němčina je velmi významný filozofický jazyk a v němčině je to tak, že sloveso sein, jo, má budoucí čas, který se dělá pomocí slovesa werden. A to werden jako samostatný sloveso znamená stávat se. Jo? Ich werde kommen znamená přijdu. Jo? Já budu přijít. Ale to budu není od toho slovesa sein. To werden není nijak příbuzný s tím slovesem sein. Jo? Proto to není sponový sloveso. Jo, v němčině tolik jako v řečtině. Jo? Tohle v češtině
A v češtině to můžete jako těžký germanismus zaznamenat. Jo? Můžete česky říct, stanu se dospělým. Jo? To je germanismus, za to by vás ještě v době mého mládí paní učitelka češtiny hodnotila sníženou známkou. Protože jak, by to, jak se to má říct česky, stanu se dospělým. To je hnusná gramatická chyba ještě víc. To dneska, to píšou dneska v novinách. Jo? Prosím? Dospěji, správně. Dospěji, ty jsi to říkal, jo? No jo, to je správně, slovensky to je taky tak, ne? Dospěji. Jo? Jako tady je to je dokonavost a nedokonavost ve slovesech, jo? To v němčině není, jo? V němčině se tomu pomůže tím variovaným budoucím časem. Přičemž víme, že z hlediska času, jo? Ty minulý časy vlastně se netýkají moc toho té minulosti, ale týkají se spíše ukončenosti nebo neukončenosti dějů. Jo? A ty jsou velmi starý vyjadřování minulosti. Ale futurum je ze všech časů nejmladší. Jo? Jako o hodně velký kus. Vlastně dá se říct, že futurum vzniká až v době, kdy byly napsány první gramatik v indoevropských jazycích. To znamená někdy plus minus první století našeho letopočtu. Jo? Do té doby ve starých jazycích vyjadřovali speciální minulý časy tuhle tu věc, totiž ty minulý časy, které nebyly ukončeny, které mají nějaké pokračování. Pokud umíte francouzsky, jako na tohle by bylo dobrý, kdyby to byl pan doktor Vedlich, který na rozdíl ode mě umí francouzsky velmi dobře, ale ve francouzštině tohle to vidíte ze struktury subjonktivu. Aby jsme si uvědomili, co se to tady jako děje, tak Němci na tohle mají způsobová slovesa. Způsobová slovesa v němčině mají skoro tak vysoký statut jako pomocná slovesa. Býti ve francouzštině avoir a être jsou pomocná slovesa. V francouzštině máme býti, sloveso je jediný pomocný, ale máme Dürfen, können, müssen, wollen, sollen, wissen a mögen. Sedm způsobových sloves. To druhý způsobový sloveso být a haben, jo, ty mají vyšší statut než tyhle sedm způsobových sloves. Těch sedm způsobových sloves se nepravidelným způsobem časuje a jo, mají určitou přednost v řadení slovesných kmenů ve vedlejších větách a další věci, ale umožňuje to rozlišit, nejdůležitější rozlišení, který v češtině vůbec není, je rozdíl mezi slovesem myslím a slovesem zolem. Jo? My nemáme ten rozdíl v češtině. Myslím znamená v němčině muset z vnějšího příčinění. Jo? Tedy správně je to musím na záchod. To je to, co opravdu musím. Jo? Takový to, jak říká ta reklama, když musíš, tak musíš. To by německy vůbec nešlo říct. Jo? Jako, protože to zolen, to je mý povinnost. Jo? Jo? Mám povinnost něco udělat a mám povinnost nechybět ve škole. Cítím, že jo, ale nemusím, jako musím, jo, musím akorát umřít, konec konců, ze všeho nejvíc. Viděl jsem jeden takový hnusný film, moderní, o tom, jak se přistižený pašerák drog rozhodne, že ty drogy, který má v žaludku, jako nevýjdou z něho ve stolici, oni ho zavřou, jo, a odmítne operaci a odmítne jít na záchod a ten film je jenom o tom, co se s tím člověkem děje, když už teda opravdu
musí, no a pak to má dramatickou zápletku, protože se vlastně ukáže, že oni ho držejí, protože ze všeho nejvíc chtějí ty drogy, co on má v tom žaludku, aby je mohli dál prodat, ne, že by ho chtěli co udělat. To je opravdu odporný film. Nevím, jak se to jmenuje, ale nedoporučuju sledovat. Jen proto, že ten, který se ti stává přítomným, píše Rosenzweig, bude se ti stávat přítomným vždycky. To stávat se, tam je to německý verní, jo? Bude se ti stávat přítomným vždycky, kdykoliv ho potřebuješ a voláš. Proto já jako říkám studentům, že takové to moderní slovo Ježíši, jo? Jako to je teda z hlediska křesťanského, je to braní Božího jména nadarmo, ale máme si to představit tak, jakože představte si, že Ježíš disponuje takovou mobilní telefonní aparaturou, která mu při každém zavolání, je volán jménem, to znamená, každý se dovolá. Jo? A jo, kdykoliv řekneme Ježíši, tak on to zvedne, říká, co potřebuješ, a na té druhé straně nikdo není. Představte si, v každý nanosekundě, kolikrát to je, a jak už musí být jako otrávený a naštvaný, jo, když to všichni děláme, to je, jo, tohle, to je přesně takhle to říká. Jen proto, že ten, který se ti stává přítomným, Bůh je s námi, jo? Bude se ti stávat přítomným vždycky, kdykoliv ho potřebuješ a voláš. Proto tam patří to budu zde, jen proto je pak našemu přemýšlení, německy nachdenken, po myšlení, přemýšlení, jo? Tedy vždy soucí absolutní věčný. Proto se o něm nemá říkat to býti. A tak oddělený od mé potřebnosti a mého okamžiku. Oddělit se však mohli jen proto, že každý budoucí okamžik kohokoliv by mohl stát na místě tohoto mého nynějšího okamžiku. Tuto věčnost je tedy vidět jen na jednom, totiž na mém nyní. Toto absolutní bytí je vidět jen na mém přítomném pobývání, ono čisté, jen na tom nejnečistším. Neboť jenom sám o sobě vím, že moje, jo, jenom o sobě mohu říct, že řeším. Jo, to, že ty nebo ona řeší, jako, to je nemístné obviňování či pomluva. V prvním případě nemístné obviňování, v druhém pomluva. Jo, jako hřích je vždycky v první osobě. To znamená, to čisté Boží je jenom na tom nejnečistším, totiž na mě samém, kde tam zažívám to, že je soudcí. K Exodus 3.14, to je to místo, pak Rosenzweig pokračuje. Tato slova nejsou žádnou filozofií Bible, nýbrž rostou úplně z okamžiku a tím pak ovšem také zachycují věčnost. Přítomný je tím i soudcí, ale býti nemusí být přítomné. Býti nemusí být přítomné. Zde je zřetelně vidět, jak se obrací poměr zakládání, jež se v diachronii zjevení odehrává. Jak potom ale překládat tetragram, teda JHV, který Septuaginta přeložila jako ho on. Jo? To je, on, ono je, nebo on je, jo? Rosenzweigovy úvahy se tu zakládají na verši 14 v Bůbrově návrhu na kolon 2 strany 8. Kolon 2, jako ostatně všechny výklady jmén, není žádné jméno, nýbrž skutečná řečená věta, vatrika, máš jmenovat. Takže přítomné bytí, bytí zde na místě, se dá vyjádřit jen takto. Citát. Budu zde jako ten, který budu zde. Ich werde da sein, als der ich da sein werde.
Jo, ne. To je ale pro kolon 5 Bubrova návrhu, to ale pro kolon 5 Bubrova návrhu znamená a kolon 5, teď skutečné jméno ková dohromady obě části věty, nesnad, že by bylo v první části už obsaženo, neboť tam se musela ještě klást otázka, co nebo jak, na což pak druhá dala odpověď. Nýbrž úplně sevřeno, já jsem tu, mne k vám posílá. Ten, který je já jsem tu, jo, mne k vám posílá. Jo, takhle by se to mělo přeložit. To ve starých jazycích známe, v dobrých překladech, třeba četli jste Malýho velkýho muže? To je výborný román o Indiánech, je ještě daleko krásnější je ten film s Dustinem Hoffmanem v hlavní roli. To jste opravdu neviděli? Stará stanová kůže, ten náčelník Cheyenne. Jo, to doporučuji, to je jeden z geniálních filmů. A tam je důležité to, že ty indiánské jména se vyjadřují tímhle způsobem, jo, že teda třeba ten, který kráčí dešti, jo, jako je, jo, a dá se to tak říct bez toho ukazovatího zájmena ten, kráčí dešti, nebo stojí s pěstí, se jmenuje jedna dívka v tom román. Jo? Mně se zdá, že je lepší ta, která stojí s pěstí, i když to zní blbě. Tadyhle to je to samé. Jako, já jsem tu, tedy ono to napíše všechno verzálkama, aby bylo jasné, že to je jméno. On se jmenuje já jsem tu, mne k vám posílá. Jako, znáte telefonování podle Jarda Cimrmana? To je taky jako geniální. No, to je scénka, která říká, že když voláme v tom telefonu, jo, tak říkáme tady je Karel, jo, ale jo, a tam ten říká tady je, tam je, tam ten mi říká tam Pepa, jo, tam, jo, no, tenhle ten zmatek toho, kde je tady v tom, kdo je tam, jo, tady je Pepa, jo, no ne, Pepa není tady, Pepa je tam. A, tak, já jsem tu, mlek vám posílá, jeli však já jsem tu, mlek vám posílá to sebezjevující jméno, přítomné jen v samém okamžiku zjevení jako první osoba, je asi správné, aby řeč, jež si na zjevení vzpomíná, řeč je vzpomínkou na zjevení, je Rosenzweigova téze. Jako první osoba je asi správné, aby řeč, jež si na zjevení vzpomíná a na jeho zaslíbení spoléhá, překládala Boží jméno osobním zájmenem ve třetí osobě. Asi jo. No, dává to smysl. Rosenzweig. Zde se tedy nabízí, když řešení s vokativem, tedy s pátým pádem, jako příliš groteskní nepřipadá v úvahu, osobní zájmeno, které přece ve svých třech osobách neznamená nic jiného, než trojí rozměr spolupřítomnosti. Oslovitelnost, vnímatelnost a možnost být předmětem řeči. A v článku Der Ewige, neboli věčné, jen píše Rosenzweig, jen v osobním zájmenu se význam toho jednoho vždy v jednom ze tří způsobů přítomného v tom příslušném druhu přítomnosti shlukuje do jednoho slova. Přirozeně v takovém zájmenu, jež se nespolkne v objektivitě vyprávění nebo rezumované řeči, nýbrž explozivní silou ústnosti vyskakuje do přítomnosti ze vždy minulé řeči knihy. To je rozdíl mezi řečeným a řečeným. To jsme si tu říkali, to je Levinasův důležitý dír a le di.
Dýr je to, co říkám, a ještě jsem to nedořekl. Ale řečené je to, co jsem už dořekl, a s tím nemůžu nic udělat. Nás učili, že to, co je řečené, to platí. A to je omyl. To, co je řečené, to už nejde změnit. Zatímco to, co říkám, to můžu ještě odvolat, nebo můžu říct, že to myslím ze srandy, nebo jo, můžu to nějakým způsobem dovysvětlit. Jo? To, co platí, je to říkání, ne to řečené. Jo? Ne. V tom platit je ta vnějškost. To, co platí, je to, s čím už nemůžu nic udělat, ale to neznamená, že to, co platí, je správně. Jo, jako, jakmile by bylo, jo, to by pak znamenalo, že trest je to definitivní. Jo, to je to, co platí, když soud řekne 15 let, jo, a je to od nejvyšší instance, tak to platí prostě 15 let basy. Jo. Jestli je to spravedlivé nebo nespravedlivé, to není otázka toho soudu. Jo. Neboť soud rozhoduje o tom, jestli je to právem. A právem rozhoduje, co rozhoduje v tom, že to je právem? No jestli je to kompetentní soud. Když je to od toho ústavního soudu a ten soud je poslední instance, tak to prostě platí. To, že to vůbec nemusí být spravedlivé, to je automaticky dáno v podstatě práva. Ale jako z hlediska práva se v tom nedá nic udělat. Proto musí být v každém právním systému možnost to, co platí, nějakým způsobem změnit. Jo? To je smysl toho, té prezidentské milosti například. Jo? Teda, jako, a výklad pana prezidenta Zemana je zrůdný. Jo? Právě proto, že on z toho odnímá tu otázku milosti a říká, že tu milost bude uplatňovat jenom v těch případech, kdy jde o nemocného člověka nebo nevylečitelně nemocného člověka. Jo? Jako, to ne, ne, jako milost uplatňuji tehdy, jo? Když jako, také to, že dostane milost, někdo, kdo si to nezaslouží, jo? No, to sice není úplně poznášející, ale to, že by se udělalo to, že milost, že bude lepší, když milost nemůže dostat nikdo. Jo? To, že velký odpůrce Havlových milostí, to je, jestli si vzpomínáte ten cyklista, jo? Který zabil nějaký lidi při autonehodě nepozorností, jo? A dostal nějaký trest a žádal o prezidentskou milost profesionální cyklista s odůvodněním, že když bude ještě pár let závodit, tak vydělá nějaký peníze a těm pozůstalým po těch poškozených bude moct něco dát. Zatímco když bude teďka ještě pět let sedět, nebo kolik dostal, jo, tak nic nevydělá a o něj nic nedostanou. Jo. A Havel mu to milost dál. Vzbudilo to velkou nelibost tisku, ale Korníčopa, to přece je správně takhle, jo, jako co pomůže tomu, víte, jak to je ve starém zákonu, když někdo zabije živitele rodiny, když zabije někdo manžela, manželce, ať už má děti nebo nemá, kdo ho soudí? Ta manželka. A jak to udělá? Buď zvedne šutr a hodí ho potom zabijákovi. Jo? Pak se k ní ostatní přidají.
jo? A nebo? Nebo musí zabezpečit. Jo, jo, to je jednoduchý, jako, a to je normální řešení. Jo? Mimochodem, bude rozveden, když byl ženatý. Jo? Když byl ženatý, tak ho rozvedou kvůli tomu, aby si musel vzít tu ošklivou. Použitou. Jo? Má mladou ženu a tato je stará, jo? Ale musí si vzít tu starou, protože jí zabil manžel. Jo? To je jako, jo? Tady z toho je cítit to, že dřív na konkrétním styřika je rozdíl mezi tím, když někdo zabije někoho schválně a tím, že ho zabije, moji synové říkali vždycky omylem. Jo? Když jako bylo nějaké řešení, že někdo někomu něco udělal, tak byla oblíbená obrana, to bylo omylem. Já jsem mu nechtěl, jako, to se zakládalo na tom, že jednou zazvonil u nás telefon, tak jsem to zvedl a na druhé straně byl hlásek takového malého člověka. Říkal jsem, je tam tatínek nebo maminka Vratislava Pince? Jako tatínek. No, no, já jsem vám chtěl akorát říct, že Vráťovi se právě rozbila hlava. A já jsem mu říkal, Vráťovi hlava sama? A on tak z úlevu říkal, jo, sama, hokejko. Hokejkou se mu rozbila hlava, teda ta hokejka byla v ruce toho provinilce. Woodcrafterský hokej, když došlo k tomu, že se mu rozbila ta hlava, tak ten v jehož ruce byla ta hokejka, měl zavolat rodičům a říct mu, že ho odvezli do špitálu na šití a že se mu ta hlava vpravuje, jo? Ale to je přesně, hlava se mu rozbila omylem, jo? Jako on mu ji nechtěl rozbít, jo? Ale jako, jo, jak tak chtěl trefit ten puk nebo odtočit toho vrátu, tak se mu rozbila hlava. Když se to stalo omylem, tak se to vždycky řeší u soudu pokutou. Jo? Musí napravit tu škodu. Jo? Zatímco, když je to schválně, tak tam je na místě trest nejlépe smrt. Jo? A starý zákon má, obsahuje i identitu takzvaných měst očistných, no, jako, teď mi vypadlo to slovo, jak se používá ve starým zákonu, ale jsou to města, která jsou vyjmenovaná, do kterých se ten, kdo někoho zabil a tvrdí, že to udělal nedopatřením, že to byla smůla, může uchýlit a v těchto útočištná města se to jmenuje správně. Jeho kolega je biblicky vyspěl. Útočištná města, ano. Útočištní město, do tohoto je město, kam se může ten provinělec uchýlit a nikdo ho tam nesmí, ten krevní pronásledovatel, ho tam nesmí následovat. No, počká na soud a soud rozhodne, jestli to bylo nedopatřením a pak zaplatí pozůstalým škodu a jako už ho nesmějí pronásledovat. Ale ne, anebo se ukáže, že to nebylo a, jo, a ten soud ho vydá k tomu potrestání těm mstitelům. Jo, tak tady je, tohle je ten podstatný rozdíl mezi řečeným, který platí, a říkáním, kde je nějaká milost. Jo? Proto musí být institut milosti. Já to uplatňuju zejména ve školní praxi a málo kteří tomu chtějí rozumět. Neboť obecně převládá představa spravedlnosti, že padni komu padni. Jo? A představte si, že máte dva studenty. Jeden je vynikající student, všecko vždycky umí. Jo? A pak se začne trochu flákat a už to moc neumí, jo? Ale furt to umí ještě lepší, než ten, co je úplně tuhej a skoro vůbec nikdy nic
neumí, dře se jak blbec a pak se malinko zlepší. Jo? No. A jak tohle vyjádřím v klasifikaci? Jo? Podle té představy padni komu padni, řeknu, že tenhle tento je takový 4 minus s vykřičníkem zaokrouhleno 5 a tenhle tento je 1 minus zaokrouhleno 1. Jo? No to přece má být tak, že ten druhej, teda ten, co se fláknul, může klidně dostat dvojku nebo třeba i trojku, aby se zpamatoval a příště se neflákal. A ten druhej má dostat spíš trojku než čtyřku, aby viděl, že je na správné cestě. Jo. Ne. Jako ale tohle někomu vykládejte zejména na z takových těch konferencích těchto těch otroků s holemi, těch pedagogů, jo, tam jako, jo, to je jako skoro, jo, to je zanášení nespravedlnosti do školského systému, no tam je přece strašně důležitý, jestli ten člověk je na cestě vzhůru a má se mu pomoct, jo? Ne, takže mu a konto toho, že celý studium měl samý pětky a pak má 4 mínus, tak mu dáme prospěl vyznamenáním, nebo mu dáme diplom. Ale jako, jo, v těch mezistupních to má být tak, že se bude postupně zlepšovat, zatímco ten, který už se nezlepšuje, jako tomu bych spíš měl tendenci tu známku mírně zhoršovat, abych vyjádřil to, že přece, že by to náš pan profesor Martínek říkal, na jedničku umí Bůh, jo? Na dvojku umí Bůh, když není v kondici, stává se, že na dvojku umím já, když jsem mimořádně disponovaný. Na trojku umím já, když jsem mimo formu a asi 4x za mé 40leté učitelské praxe se stalo, že na trojku uměl některý z vás. Jo? A proto známku i do 12, říkal, na každý stupeň mám ještě, kromě toho normálního, dvě varianty minus plus, abych vyčíslil ty rozdíly. Jo? Tudíž u Martínka, kdo měl třeba 7 minus, jo, to byla docela dobrá známka, jako z písemky měl málo kdo, jo, 7 minus, takový ty průměrní žáci měli kolem 10 a těm on všem dával 4, jo, jako protože předpokládal na vysvětšení, protože tam mu nedovolili psát tyhle ty, jo, těm dával 4, aby vyjádřil, že třeba mají nějaký specifický talent, který by jim ta pětka z té matematiky zkazila. Ale sledoval a když měl ten člověk těch 4 nad normu, s postupem let se zhoršovaly Martinkovi představy. Původně, když měl ze všeho 4, tak mu z té matiky dal 5, jo, a aby ho dorazil, jo, ten se určitě na nic nehodí. Později to bylo tak, že těch 4 ubíral, až pak na konci své kariéry říkal, že jakmile má ještě 1 4, no tak snad to může být náhoda, ale kdo má ty 4, 3, má mít aspoň 1 5. Jo? To je správný vývoj, jo? A jako říkal jsem to, tu story o tom, že on na začátku školního roku nám řekl, v téhle učebnici ve výsledcích je 6 nebo 8 chyb, jo? Podle toho, v kterém to bylo ročníku. Kdo mě do konce září řekne, který to jsou, ten nebude z matematiky zkoušen, nebude psát žádnou písemku. A jo, jako, jo, všechno v pohodě. Vždycky se našlo pár pitomců, který ty příklady všechny v té učebnici spočítali do toho konce září. A když to bylo správně, tak měli tuhle výsadu. Ale těm on říkal, no, tu látku už umíš, jo, tak zaplatíš si příspěvky, koupíš si rozhledy matematicko-fyzikální a přihlásíš se do soutěže Matematická olympiáda a pro začátek postoupíš do toho okresního
kola. Jo. A když ne, tak to bylo s Mílou špatný. A když se postoupil, nejhorší bylo postoupit do toho okresního kola. Protože když si na první pokus postoupil do prvního kola, to ty máš aspoň na to krajský. Jo, jo, a to teda koukej, to udělat, jo. No, a, ale musím říct, že na to rád vzpomínám, i když já jsem s ním měl jeden konflikt ve studiu, a to když zjistil, že jsem se v maturitním ročníku nepřihlásil ke studiu na matematicko-fyzikální fakultě, což on rozlišoval lidi na ty, kteří jsou způsobilí studovat na matfisu a na ty, kteří nejsou způsobilí. Ti, kteří nejsou způsobilí, ti ho vůbec nezajímali, jako těm, ty byli proto, aby dostali z té matematiky čtyřku, když byli normální, a nebo teda z nějaký, aby jim neskazil vycvičení, tak byl ochotný dát i trojku. Ale ty, kteří měli jedničku nebo dvojku, ty byli dvojku měli ty, co se na matfis úplně nehodí, ale mohli by na techniku. No, no ale když se někdo, to byl nepředložený čin, na matematicko-fyzikální fakultu odmítl přihlásit, tak mě pak Martínek opravdu, ale parádním způsobem zkoupal u maturity. Jo, že jako chytil mě na šveskách, jak jsem si myslel, že se mi to nemůže stát. A jako tak jsem říkal, tak budu dělat maturitu po prázdninách matiky, ještě kurvaci, náfagota, ostuda, jo. A on mě pak jako říkal, nevíš, já jsem měl pocit, že to s tím, jsem to asi neodhadl s tím přihlášením se na tu matematicko-fyzikální fakultu. A pak nějak ťuknul a jsem to hravě dořešil a dostal jsem dvojku, měl jsem jedinou dvojku z matematiky, ale jako velmi zaslouženě, protože jsem spichnul. Jo? A myslel jsem si, že jako to umím a že mě jako nemůže nic potkat, a potkalo. Potkal. Jo, tak často na něj vzpomínám, jako dobrý učitel. Tak jo, musíme to dočíst. Takže ke kolu 8, to jsou ty sloupce v těch, jo, jež nyní se stává, koly jsou jenom hebrejský, mazorický vydání. Ke kolu 8, jež nyní se stává jen z velkých písmen on, říká poznámkový sešit, že v něm nádherně vytryskuje tajemství Azbaš Rašbam, totiž ztotožnění tetragramu JHVH s Ehje. Ehje je hebrejsky budu zde. Toto sjednocení dalekého a blízkého, celého a vlastního Boha, je pro Rosenzweiga monoteistická pointa, jádro biblického zjevení. Tuto tezi je třeba číst dohromady s oním, potřebovat druhého, a což je totéž, brát vážně čas. Potřebovat druhého a brát vážně čas je totéž. V němž Rosenzweig vidí jádro svého nového myšlení. Mimochodem, článek, který se jmenuje Nové myšlení, máte v podatelně oskenovaný, udělali byste mi radost, kdybyste si to napsali. Jako, wow, to stojí to za to. Jo, je to takový příspěvek k nový pedagogice. Neboť, jo, takže potřebovat druhého a brát vážně čas. Neboť jinak nemůžeme pochopit, jak klíčový význam pro něho má překlad Božího jména slovem on. Toto on právě neukazuje žádné v objektivitě vyprávění či reprodukované řeči polikané on. V češtině i v němčině je to zájmeno většinou polikáme. On vztahu, který svět pouze vykládá, nýbrž ukazuje na já jsem zde, který vždy, když mluví z druhého břehu takto chápaného bytí,
který ve svém já jsem zde sám dává času člověka povolaného do odpovědnosti za druhého, aby se mohl dít. Jím se čas stává oživeným časem, před nímž se touha člověka po věčnosti učí mlčet. Ke 103 je poznámka, kterou jsem nepřečetl. Vdova po Rosenzweigovi uvádí: Rabbi Shmuel ben Meir, vnuk rabbi Rašího, 11. století, 1885 až 1174, v Rameru v severní Francii, uvádí to Budu zde, jako jeho komentář přikázání je otištěn jako dodatek takzvané rabínské Bible. A tenhle ten rabbi Shmuel ben Meir dokázal, že JHWH je z gramatického hlediska totéž, co EH je, už v 11. století. To je hlavní, jednoduchý, doslovný smysl těchto biblických slov, který se však nikomu nezjevuje, leda pokorným. To je těm, kdo toto jednoduché vysvětlení nezneužijí. Shmuel, tedy ten Ben Meir, byl zastáncem doslovného smyslu, často se odchyloval od výkladu svého děda a svoji exegezi psal tajnou šifrou, kde poslední písmeno hebrejské abecedy Tau znamenalo první písmeno Alef, předposlední druhé Šín a tak dále. Dovedu si představit, co to muselo být za fachu, to takhle přeházet. Poslední oddíl toho dlouhého textu má necelou jednu stránku. Nechceme se tvrdit, že všechny implikace, jež pro Rosenzweiga plynou z překladu Božího jména osobním zájmenem on, platily také pro Levinase. A už vůbec ne, že by byl je Levinas od Rosenzweiga převzal. Zdá se mi však, že vrhají na Levinasovo myšlení vyjasňující světlo, v němž se ostatně ukazuje přinejmenším v uvedených textech i jeden podstatný rozdíl vůči Rosenzweigovi. Totiž vyústění třetí a zřejmě pouze třetí osoby osobního zájmena il, Rosenzweigovi, vyústění této třetí osoby, Rosenzweigovi zřejmě docela jinak než Levinasovi zřejmě docela jinak než Rosenzweigovi záleží na odstupu třetí osoby, která vždy již přešla a přece se nás ve své stopě nekonečně dotýká. Jen význam stopy ustavuje vztah s ilejité, píše Levinas. Její znamenání je vidět v obratu heteronomie v autonomii. Heteronomie je zákon, který mám od někud, od jinud, ze zhora. Jo? Autonomie je ten zákon, který si dávám sám. Já někdy dělám ten paralelní výklad o tom řeckém physis a nomo. Jo? Tedy nomo je v tomto smyslu ten autonomní spíš než ten heteronomní. V němž spočívá odpovědnost za druhého, tedy v obratu heteronomie v autonomii, v němž spočívá odpovědnost za druhého, a který se pak také nazývá samotným způsobem, jak se děje nekonečno. Se vší obezřetností již je zde třeba, můžeme říci, že Levinasovo myšlení se od Rosenzweigova liší v tom, že nevychází, nebo alespoň výslovně nevychází, z dění biblicky pochopeného zjevení, nýbrž nachází své východisko v dění odpovědnosti za druhé. Lze ale tuto odpovědnost, tak jak je tu myšlena, myslet bez předpokladu biblického zjevení, jaká zprava otázka.
A čím je pak Levinasovo myšlení, jež výslovně nechce být fenomenologií v Husserlově smyslu. To je fenomenologií, která se zabývá poznáním. Ale možná, že to nejsou tak důležité otázky, pokud se toto myšlení ve své vlastní dějinné situaci, totiž v krajně prekérní situaci lidstva, osvědčí být tím, čím chce, totiž moudrostí lásky, ve službě lásky, nebo také racionalitou míru. To jsou oba výrazy Levinasovy z Otterman Gator. Pak by totiž svým způsobem naplnilo tradované Husserlovo heslo. Kdo víc vidí, lépe, kdo víc zakouší, má vždycky pravdu. Má víc pravdy, než ten, kdo zakouší. Tak, tady máme konec. Takže mohli bychom to také, kdyby se vám chtělo utípnout, ale já teda myslím, že bychom se mohli sejít i v tom povánočním týdnu, jestli se vám bude chtít, a zkusili bychom přečíst ještě tu další studii. Jo? Tak já si na to loknu ice coffee. Zjevení v zakoušejícím myšlení France Rosenzweiga. V tom slově zakoušející, jo, nebo tadyhle v tom, je to vidět, zakoušet, to je překladatel, já nevím, kdo to překládá, asi Sokol. Protože tam je Erfahrung, jo, jo. Ano, translation Jan Sokol. Erfahrung je tam německý slovo, jo? Zkušenost, jo? Ale zakoušet je také to, jako my říkáme, ten ve své nemoci zakouší, zkouší veliké bolesti, jo? Tam je tam to sloveso trpěti v češtině, jo? To je důležité. Takže zakoušející myšlení je takové myšlení, jehož smyslem není jenom poznání. Jo, proto tam v té závorce toho, kdo víc vidí, v závorce zakouší, jo, to máte v té otázce k té písemce, co jste dneska dostali. Jo. To je poznámka k tomu, jaký je rozdíl mezi vidět a tady bychom řekli zakoušet. No, Husserlova fenomenologie se sice celá týká prožitku, ale když má Husserl říct příklad toho prožitku, tak má obvykle příklad hrnečku, prožitek hrnečku, jak se mě ten hrneček ukazuje. Všechny ty příklady s tím ukazováním jsou zrakovní. No, to je dáno tím, že, jak říkával Patočka, Husserl je poslední diadoch řeckého vidění světa. Řecké vidění světa dominuje zrak. V hebrejském vidění světa nedominuje zrak, ale dominuje sluch. Jo? Hospodin je hlas. Jo? Jako, všechno podstatně se děje slovem. To je rozdíl proti Řecku. Myslet zjevení je obtížné. Jo? A tady máme to, myslet zjevení je obtížné, protože zjevení je to, co se mi jeví, co se mi ukazuje. No ale zjevení v Biblii se moc neukazuje. Jo. Zjevení v Biblii, jo, jako moc není vidět. Znáte to, jak Worich s horníčkem říká, já jdu takhle na opiši a zezadu ke mně někdo přiskočí a říká ruce vzhůru nebo smrť. A on říká, to se stát mně, tak to snad udělám. A on říká, ale hele,
jak ona ta smrť nosí to jo, jo, a jo, jako on říká, no víš, smrť z dě není vidět. Ruce vzhůru nebo smrť nebo dě. Jo. Tak zjevení je taky něco takového, co nevidí. To se stát mně, tak to snad udělám. Kdykoliv se, takže myslet zjevení je obtížné, protože chceme, aby myšlení zůstalo myšlením a zjevení zjevením. Kdykoliv se toto myšlením, a to myšlení je řecky nous, nebo noeton, jo? A nous je něco takového, co čeho orgán u řeků je v bránici. To si pamatujte, v homerské řečtině, jo? Nous je něco takového jako odvaha, jo? Která ti může z té bránice spadnout dolů do břicha. Jo? A to se stane hrdinovi, jo? Když ho opustí odvaha. Jo? Jako a Řekové rozuměli tomu tohleto. Jo? Tak Hektor, když čeká na Achila, jo? A ví, že už Achilles jde, jo? A že až se potkají, tak bude velký boj, ale kdo to vyhraje? No to on ví. Vyhraje to Achilles, protože je nejlepší. Jo? Jenomže, kdybych se teďka podělal, jo? A nechal to být, jo? Tak to by nevyhrál jenom Achilles, to bych prohrál já. Jo? Protože jako já jsem možná druhý po Achillovi a jako tím, že se od něj nechám zamordovat, jo? Tím ale budu lepší než nezamordovaný. Jo? Tohle je jako ta zvláštní věc a tady je to noein, to je to myslet, jako jo, tedy to myšlení, v myšlení je jakási velká odvaha. Tedy kdykoliv se myšlením nous a noeton stávají tím též, zdá se, že tato apriornost vylučuje, aby se zjevení dalo myslet jako zjevení, to je zřečeno slovy Zitlere, to je učení o mravu, jako to nezveřejněné nové, jako původní prorážení toho, co se na světě ještě nikde nevyskytuje. Problém, který tu nastává, je zvláště naléhavý pro osvícenské vědomí. A tato situace vede nakonec vždy k tomu, že se zjevení jako zjevení buď vyloučí, nebo přenechá nějaké sekularizované itio in partes nějakému nad nebo nerozumovému světu či zásvět. Zjevení je něco, s čím si prostě nevíme rady a s čím si nemáme vědět rady. Důkladněji viděno, vede problém k otázce, jak se k sobě navzájem vztahují myšlení a na druhé straně bytí jako dějně otevřené, přesto však nikoli libovolné. A to je právě tento problém, který přivádí Rosenzweiga na cestu jeho myšlení a ke koncepci knihy, jejíž srdce nese nadpis Zjevení. Ale ta kniha se nemenuje Zjevení, jmenuje se Hvězda, a nemenuje se dokonce ani Hvězda Zjevení, jmenuje se Hvězda Vykoupení. Mezi zjevením a vykoupením je teda nějaký asi důležitý rozdíl. V následujícím chceme rozmýšlet,
jak se Rosenzweig v tomto geniálním díle Ständerlesung snaží být práv fenomenalitě zjevení jako zjevení a musím se tu omezit jenom na to nejdůležitější. Rozbití bytí tváří v tvář problému ději. To je vůbec základní otázka filozofie dialogu, která, jak víme, se koncipovala až ve 20. století a koncipovala se do jisté míry jako polemika s ontologicky založenou filozofií evropské řecké tradice. A proto je to myšlení dialogu převážně bázované na hebrejštinu jako na jazyk. K filozofickému vytěžení toho, co by zjevení mohlo pro myšlení znamenat, byl Rosenzweig zvlášť dobře vyzbrojen proto, že když procházel kriticky reflektovaným přírodovědným studiem, byl dobře seznámen s filozofií německého idealismu, zejména včetně pozdního Schellinga. Položil si při hledání toho, jak se dějiny dějí, právě otázku po zjevení. Tady jsou poznámky. Rosenzweigovými prvními filozofickými učiteli byli Johannes von Kries a Heinrich Rickert. Kries nevím vůbec, kdo je a není to asi příliš významný filozof. Heinrich Rickert je jeden z nejvýznamnějších novokantovských filozofů, kteří byli většinou Židi a později jako jediný učitel u něj se setkal se samostatným myšlením největší novokantovec a vlastně autor nejvýznamnějšího spisu o židovství a ten se jmenuje Hermann Cohen. Jo? K Rosenzweigovu poměru k Hegelovi a zejména Schellingovi je tady odkaz na nějakého Mosese, System e Revelation a další práce. No? Tak Kasper je echt německý filozof, který má všechno, německý profesor, který má všechno krásně srovnaný v hlavě. Dopis z roku 1919, v němž se Rosenzweig ospravedlňuje Friedrichovi Meinekovi, zřetelně ukazuje, jak aporie historismu vedly Rosenzweiga k opuštění obecného a myšlením a priorně nevyčerpatelného pochopení bytí jako obrazu, a jak začal myslet udávání se dění. To myšlení události, jo, je důležitá záležitost 20. století. Nejvýznamnější vnitřní myslitel, který se zabývá problémem události, zejména v heideggerovském kontextu, je někdejší děkan fakulty Láďa Beňovský. No, jako ta knižka o události je moc pěkná. Všechny jeho pozitivní věci jsou nádherný, ale jsou zatíženy takovým jako těžkým v poslední době až básnickým jazykem. Tedy myslet bytí není to, co ve svém bytí trvá, jak bychom chtěli vědět od Parmenidových časů, ale bytí je to, co se ve svém bytí dává. Je v tom ten dar. Bytí je něco, co nám bylo darováno, dává se nám to. A ono, bytí je něco takového, co se ve svém bytí děje. Jo? Jako, to je důležité. Proto Heidegger myslí bytí v souvislosti s časem jako první myslitel a já jsem tady opakovaně zdůrazňoval, že Seinung Zeit je neúspěšný Heideggerův rozvrh. Heidegger, ačkoliv tou knihou získal celosvětovou slávu a dodnes je to jako jeho nejznámější práce, tak on tu knihu nedopsal nikdy. Jo, on ten rozvrh časem opustil až do roku 52, to znamená více než 25 let po napsání prvního dílu, bylo u vydání Seinung Zeit vždycky uvedeno číslice římská 1,
kterou Heidegger vyjadřoval to, že hodlá napsat druhý díl toho svazku. Pak se tam ta číslice přestala objevovat a Heidegger k tomu nepodal nikdy žádné vysvětlení, ale jeho komentátoři se shodují v tom, že to je jasný. On přišel na to, že ten druhý díl nejde napsat. Tím, že u Heideggera je čas konečný a to bytí by muselo být vyloženo v času, který je konečný. Heideggerovi to trvalo dlouho, než přišel na to, že to nejde. Mimochodem, to myšlení události, to je pozdní Heidegger, kde už Heidegger ví, že to možný není. A v tom termínu událost je něco takového, událost je něco takového, co je, co, jo? A co se událo, jo? Co se děje, co se realizuje. Událost, máme dneska, slyšel jsem včera v relaci v rádiu události, jo? A tam říkají, co se stalo, jako prase kozu potrkalo, bába spadla ze třetího patra a podobný jiný záležitosti. To žádné události nejsou. Události jsou to, co se sice událo, o tom, co se v skutku stalo, jo? Že se lidem narodilo děťátko, to je událost. Ona se udála, jo? Podává se o ní svědectví, ale její význam trvá do dneška, nějakým způsobem neskončila. A myšlení, chce-li zůstat myšlením, musí sice jít o skutečnost v celku, protože ji však nemůže pochopit bez času, musí se stát myšlením, jež chce být právo časování samému, a toto myšlení s Rosenzweigem nazýváme zakoušející filozofií. Co to znamená? Vyjdeme-li z Rosenzweigovy vlastní reflexe na jeho postup, stává se filozofie zakoušející tím, že myšlení uzná nezrušitelnost své potřebnosti jako základ své možnosti vůbec. Nové myšlení, které Rosenzweig vyžaduje, se od starého liší tím, že se děje v potřebě druhého. Ono se tímto způsobem liší také především od Heideggerova myšlení. Jo? Tamto, že člověk obstarává, je zorge, stará se o vlastní život, ne o život těch druhých, nebo o to až v druhé řadě. A jo, tedy podle nového myšlení se nové myšlení od starého liší tím, že se děje v potřebě druhého, a že se mu v tomto uznání, jež se ustavuje, a tím s ním samým vždy dané naladěnosti, dovolíte zde tento Heideggerův pojem, ten tady zatím nemá moc co dělat, protože v té době ještě není Heideggerem použit. Rosenzweig tyhle myšlenky napsal dřív, než šlo Weimundzeit, ale hodil by se sem ten termín naladěnosti. Tedy v tomto uznání potřeby druhého, jež se ustavuje a v této s ním samým vždy dané naladěnosti stává sám čas ve svém sebečasování zcela skutečný. Čas je pro něj totiž velmi skutečný. Co se děje, neděje se v něm, nýbrž děje se čas sám. Bytí se ukazuje jako to, co se mezi druhým a mnou z ničeho časuje. To si můžeme pamatovat. Bytí se ukazuje jako to, co se mezi mnou a druhým časuje z ničeho. Paradigmatem, vzorem toho je pro Rosenzweiga řeč. Proto jsme říkali, že celá Rosenzweigova filozofie je filozofie řeči. Ne jazyka, ale řeči, která se odbývá mezi mnou a druhým. Druhým a mnou správně. Nakolik je řečí řeč proponující, můžeme být časování skutečnosti práva
Může být časování skutečnosti práva ta řeč proponující jen tím, že vypráví. Řeč proponující vypráví. Svému vlastnímu počínání rozumí rozdvajk tak, že se snaží provést onu vyprávějící filozofii, kterou předpověděl Schelling v díle, který udělalo kariéru 100 let po jeho smrti a který se jmenuje Die Welt Alter. Pod sebepochopení výkonu myšlení jako výkonu, který potřebuje druhého, a právě tím je nucen brát vážně čas, který se sám děje, určuje skrz nadskrz rozvíjení hvězdy vykoupení, tedy té jeho knihy. Pro takový průběh Noesis je významné už to, že Rosenzweig hvězdu nechápe jako jednu knihu, nýbrž jako sled tří knih, z nich každá pojednává o jiných a a priori nepředjímatelných otázkách. Hvězda římská 1 pojednává o možnosti poznávat všechno, ve smyslu das all. Hvězda 2 pojednává o možnosti zažít zázrak a hvězda 3 pojednává o možnosti vyprosit si království. To je základní východisko, které třeba si pamatovat. Rosenzweig zde onu jednotu danou v Parmenidovské rovnici, totiž v Noein, vědomě rozvazuje do tří sloves. To je důležitý. Poznat, to je ten první, prožít a vyprosit. Zdá se mi, že se tím ocítá v jakési analogii ke Kantovi, to je hezká myšlenka Kasprova, který dogmaticky dřímající myšlení rozvazuje do tří navzájem na sebe nepřevoditelných otázek, jež na sebe ovšem odkazují a jsou vyznačeny třemi slovesy. Moci vědět, moci činit a smět doufat. Vždycky je tam to důležitý způsobový sloveso, nebo dokonce dvě. Ty tři okruhy u Kanta jsou kritika čistého rozumu, kritika praktického rozumu a kritika soudnosti. Z čistě formálního hlediska těm třem řádům, z jejich souhry, která se nedá vypovědět v jednom z nich, teprve vzniká to, co obnáší bytí člověka, tedy odpovídají tomu časové extáze minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Rosenzweig však zůstává filozofem v úplně kantovském smyslu tím, že ve všech třech dílech hvězdy rozebírá pouze možnost toho, kterého řádu, a nepokouší se myšlením prosadit jeho skutečnost. Zůstává kritickým filozofem. Mohli bychom říct, že v tomto ohledu zůstává Rosenzweig novou kantovce. V tomto smyslu může Rosenzweig právě říci, že hvězda vykoupení je pouze systém filozofie, nikoli židovská kniha. To je strašná myšlenka, protože normálně se Rosenzweigově hvězdě vykoupení přisuzuje význam jakožto významné židovské knize. On ukazuje, že to není židovská kniha, Rosenzweig by napsal jinou židovskou knihu, kdyby na to měl čas. Tohle je Rosenzweigova kantovská kniha, je to ryzí filozofie, chce říci Bernhard Kasper, a asi má pravdu. Tak, myslím, že stihneme ještě kousíček a tam to přerušíme. Všechno, nebo das all, v prafenoménech. To je důležité mít na paměti zejména pro první díl hvězdy, jehož tři knihy, Metafyzika, Metalogika a Metaetika, by snadno mohli vzbudit dojem, že se zde pojednává o tom, co běžně rozumíme pod tituly metafyziky, logiky a etiky.
Ve hvězdě jedna však rozum užívá prafenomény. Bůh, člověk, svět, chcete-li zcela ve smyslu Kantova dodatku k transcendentální dialektice v kritice čistého rozumu. Tedy pouze hypoteticky, regulativně a heuristicky. Heuristika je teorie objevování. Jo? Hypoteticky je tedy jako předpoklad a regulativně znamená regulativně tedy omezeno pravidly. Otázka zní, jak ve vidění bez předpokladů popsat ten který fenomén, který pokaždé naplňuje celý horizont myšlení. Takto postupujícímu popisu transcendentálních prafenoménů Bůh, člověk, svět se ovšem myšlené vůči myšlení ukazuje jako jiné tím, že se podává jen antinomicky, popřením nicoty a přitakáním nenicotě zároveň. Prafenomény jako hypotetické transcendování ideje se důkladně popisují ve své možnosti a přitom ve své skutečnosti zůstávají in suspenso, předpokladu. Myšlení se sice vždy už pohybuje v horizontu těchto tří pokaždé univerzálních a totálních prafenoménů, jejichž bytí však nemůže odvodit. Tak se tomu myšlení, jež reflektuje možnost poznávat všechno, rozbíjí to jedno, jež by chtělo myšlení myslet. Myšlení jako popisující noesis může vyjádřit jen v sobě antinomickou transcendentální totalitu buď Boha, nebo světa, nebo člověka. Ne všechny na jedno. A každá takto vyjádřená totalita vylučuje obě zbývající. Třetí bod. Výchozí bod možnosti proniknout do proudu časující se skutečnosti v metaetice. Přitom se ovšem nyní prafenomén metaetického stává tím fenoménem, jemuž přísluší skok do úplného řádu dějícího se časování. V popisu hypotetického antinomického prafenoménu metaetického zachycuje myšlení jak horizont vlastního bytí, Eigensein, vlastní bytí, jako transcendentální přitakání něčemu, tak i vzdor jako dějící se popření něčeho. Jako celkově paradoxní, tak vychází prafenomén osoby, selbst, jakožto výchozí bod pro zjevování bytí v uskutečňování člověka. Co do své prafenomality metaetického, jež se děje jen v soudícím vztahu. Toto dějící se uskutečňování, dějící se časování, se však dá poznávat jenom a posteriori, tedy ve zkušenosti. Poté, co se už dík svému sebečasování udál. Tak, tady si dáme pauzu. Ten text je hodně těžký, ale on se v tom následujícím významu se nám bude jevit zřetelněji. Nesmíme zapomenout na ty konstanty a já to budu koukat držet v paměti, abychom se tam nestratili. Takže, kdybychom se neviděli,